Čauky lidičky, takže já jsem tady u nového videa a my teda to, že já teď natáčím na iPadu, jako to natáčím vždycky, ale i mojí sestrou, takže moje Dobrý den lidi, dneska bude video, já budu rozhodovat, co Anulka bude dělat. Rovnou můžeme začít. Skoč, postav parkour. Neskočíš. Počkej, já rovnou umřu, když už jsem jako začala umírat. Ona neumře, teď jsem to ale jí řekla. To je ta challenge. Myslím, rád. No to začnu furt takhle, kačko, tak to bude lepší. Ty budeš jednou umřít, jako tak těžký umřít. To je tak těžký umřít. Tak už bych se zlámala obě nohy. Jsem rychle běhat, než se mi rychle vrátí srdíčko. Tak. No jupi. Takže umřela jsem. Napište do komentářů, jaký video máme udělat, jestli Anulka mě bude rozkazovat, nebo znovu budu rozkazovat já. Jo, a pište do komentářů, jestli se má i moje sestra někdy být ve videách a natáčet místo mě. Napište do komentářů. Jo, a jestli tady bude 20 lajků, tak udělám video, kde já budu říkat a budeme reagovat, jako to už jsem říkala, ale tady u tohohle videa chci jako pro part 2. Takže jestli chcete, abych natáčela nějaký video o tom, že mám reagovat na něco, tak mi dejte like. Co je, tati? Já něco už zase nahrávala. Jo, já teď nahrávám. Ale máš furt to samý dokola. Ne. Nemám. Že to si říkala jako minulý video. Já vím, ale tady v tom videu tady to bude úspěšnější. A na tohle budu zase reagovat na jiný videa, na tamto asi budu, víš co. Na minulém budu reagovat možná na díly jenom, ale... To třeba jako kudrovat, než se někdo ozve, než se někdo pustí a to. Jo. Když tam takovýhle videí nedává 10 a... čekala Tati, a myslíš si, že se na mě bude někdo koukat? Ježišmarja, to pak, když se někdo nekoukal, tak je to špatný. Jo, chci mít jako... Nechci. Takže, Kačko, co mám zase dělat, sestra? Běž do tvý vesničky. To musíte počkat zase lidi, než to se dostanu. Ale vy jste andílci, takže... Jo, kde to sám? Ale možná nemusí být jenom normální reagování. Může být i vtipné reagování. Že se koukneme na vtipný videa. Jo, možná se budeme koukat i na to. Ale vy ty lajky ani dávat nemusíte, je to váš život. Ne, že ostatní youtubeři dělají to, že to musíte udělat, vy nemusíte, já to udělám i tak. Mě to baví reagovat na shorty. Takže. Takže si ve vesnici, běž sem. Tak, zabij nějakého vesničana. No, tady to zabíjet nebudu. Ne, to nezabíjej. Zabij nějakého dospělého. Mám prostě zabít nějakýho, tak já jdu na to. Já se na to, ale Kačko, dovolíš mi si na to přichystat nějaký meč? Ano. Děkuju. Se reklamu, takže co chcete, takže jestli chcete, tak až se na to někdo podívá samozřejmě, tak je to úplně jedno i takhle. No to je jedno, prostě já prostě budu dělat to, co prostě potřebuji. Mě tady ty videa pro vás baví dělat, ale kdybyste se aspoň koukali na to. Aspoň odběr mi dejte. Kočko, vlastně tu teda Ježiš, ty tam teď tu dobu, jako on tady na mě jako celou dobu jako střílel. Takže jako připrav se nějaký silný meč a musíš zabít nějakého moba. Ne vesničana. Moba, tak to byla hned takhle, jsem ho zabila. Umřel, víš, tak ho zabil se. Takže tady to bylo, hele, já jsem se myslela. Takže, ale to neplatilo, já musím jako doopravdy. Ne, doopravdy.
Si jak se randu, ne? To bylo 5 let, než se to někam A dostanu. musíš si věci někam dát, než započítám do 10. 10, 9, 8, 7, 6, Nemám to už ty věci. 5, 7, Já ty věci, Kačko, nemám 3, už. 2, 1, teď. Takže teď se musíš teda zabít. Ale musíš jít na skálu vedle zabij tvého mě. domu. Ano. Ne, takhle jsem se si nechtěla zabít, no tak. Ne. Jak to chceš, abych se zabila? Kdyby si šla na nějakou skálu třeba. Jo a zní, ale ať budu mít plný srdíčka, ne? Ano. Ty si můžeš dělat, co chceš. Teď znova umřu, jo, jako. Ano. Teď znova umřu, aby mi to platilo. Ano. Lidi, napište zatím, jestli se to kouknete na to video. Dejte sem aspoň 1 like. 1 like aspoň. Žádný like Pokud tady se vám není. tohle video bude líbit, napište. Pokud se vám tohle video bude líbit a chcete, jestli chcete další díl číslo 2, tak si musíte napsat do komentářů. Ne. Tak si musíte napsat do komentářů, nebo aspoň lajkem udělat to, jestli se vám to video líbí a chcete další. Další video, když dáte aspoň 2 lajky, tak, Ne, 1 stačí. když dáte 1 like, tak možná budeme zkoušet věci podle shortů. Nebo jenom prostě budeme zkoušet, co na Ty to je dobrý, si nás napadne. koukej, Kačko, z tohohle spadnu. Tak tohle spadni. Spadnu, teď to bude. Musíš, ale vidíš úplně nahoru. To na to můžeš použít kreativ. No, nebudu používat kreativ. Přece jen to Aspoň video. si to vyjdu. Ale lidi, přitom si můžete tady nechat v tom- zapnout tablet, telefon, iPad Já vám prostě. to nápí, A můžete si počkej. jít vyčurat nejs, protože tohle bude trvat dlouho. Takže se usaďte a čekejte. Takže prosím. tohle bude třeba 2 minuty z toho celého jako videa, jo. Nečekejte, že tohle bude trvat jako 2 hodiny. Tohle bude trvat jenom tak 2 minutky. Jako to asi, takhle se asi jen tak dolů nedostanu. Bože můj. Kam jsem to šla, sakra. Nebo stejně nevím, míst asi. Takže, Mám asi 6 hlíny, to potom vypotřebuju. ano, to vy Ať je to potřebujete. není zbytek. A jako potom to vyháš. Potom to vyhážu, to je jasný. První to musíš vyházet Počkej, z jsem tady té skoro. skály a potom Jsem můžeš... skoro tady, skál- jsem skoro To tady. ani já si myslím, že ty to vyházej z té skály. Je to ne, ono. Ano, To jsem můžela takže to tady tak to se jako- nám povedlo. Teď si vykrafti slámu, nebo nevím, jak se... Nebo si prostě najdi slámu, vykrafti. A jestli vem chcete, si do počkej, sebe. jestli chcete tady tu hru, tak já vám to napíšu do popisu videa. Ano, a pokud máte telefon a chcete tablet, tak napište Ježíškovi. Kačka úplně neprobídá to. Napište Ježíškovi, jestli chcete to. Takže... Takže lidi, při téhle kalamě se zkuste kouknout. Mluvá fakt srozumitelně, když mluví do mého videa. Nejde, já nemůžu to mě dobře mluvit. Lidi, čekejte, jdu se vyčůrat. Tak to rovnou využiju sama, běž. Já aspoň mi řekni, co musím udělat. To udělej, vem si slámu a potom mi musíš dát jako dolů a musíš jít z nějaký velký skály. Můžeš Ne, jít na to- něco jiného. Ať najdu něco, ať něco vykraftím. Řekni mi, Tak co tady- musím najít. Musíš najít aspoň 1 diamant. Tak jo. Tak jo. Já jsem záchod. To jsi v realitě. Hej, jdi prostě. Chtěla jsem záchod, tak jdi.
Ne, díkačko. Jo. Jdeš na záchod prostě tak jdi. Co je, tati? Táta mě pozdraví. Dobrý den.